Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze Hry Kingdom Newlands. Máme novou zemi, máme nový ostrov, máme nové lidi. A já... Co já dělám? Počkej, je večer nebo je ráno? Nebo co je? Co je? Já nemám hodinky. Já jsem zapomněl na minulém ostrově hodinky. tady jsme se rozkutali, dobře. A teda... Já si říkám, že možná bude portál vlevo. Možná ne. Zatím byl vždycky vpravo. To je docela zajímavý. Zatím byl vždycky vpravo. Tentokrát je vlevo. Možná. Portál. Molo. Co to kecám? Molo. Molo. Neběž tam, já mám pro tebe taky zlaťák. Tak, tady máme, co tady máme? Tady máme portál brzy, že určitě. Ano, ne, jo, tady máme ty sochy vlastně. Tady máme ty sochy. Jo, tahle teda nevím, co dělá. Tahle ten, no, je to rytíř? Vypadá to jako rytíř, jo, to vypadá jako rytíř. Protože v původním Kingdoms, pozor, v původním Kingdoms jste měli sochy 3? Nebo 2 taky jenom? Teď nevím. Měli jste sochy určitě na lučišníky, to zůstalo stejný, ale měli jste sochy, myslím, že na stavaře. A teď si nejsem jistý, jestli na toho rytíře taky. To úplně nevím. Utíkej! Já si tady takhle projíždím v lese, v neznámém temném hvozdu a démoni. Musíme se nažrat. Jeleni, braňte mě! Braňte mě, zautočte. No, výborně, útočej. No, tady je to ale hodně blbý. Tyjo, tady to hodně dál. Tady to teda pšu, to je štreka. Já se ale potřebuji dostat na ten konec, víte? Víte o tom, abych viděl, co tam je? Jestli tam fakt náhodou není ten portál. Já bych ho naverboval, ale on zemře, tak je to zbytečný, že ho naverbovat. Sakra. Jestli tam náhodou není ten portál ve skále. Protože ten jaksi je mi k ničemu, že jo, tam pak jít. No. A nebo to můžeme udělat tak, že se necháme překvapit. kde je molo. Prostě postavíme loď, vyšleme ji a uvidíme, kterým směrem se vydá. Což by bylo teda hodně zajímavý. Docela by mě zajímalo, co by se stalo, kdyby ta loď projela kolem portálu. Samozřejmě ona, než by tam projela, tak by vyšly vlny. By vyšlo určitě několik vln, který by tu družinu, která s tím jde, ale hlavně ty stavaře, který s tím jdou, tak by je zabila. Tak. To je takové... Hele, vezmu... Můj zlaťák. No, díky. Zapte je! Takový šípu a skoro žádný se netrefil. A teďka normálně pomalu aimbota vytáhli. Co tady vlevo? Je vlevo nic? Oni ještě nedošli? Oni zabili ty dva. A, cože? Ne, pojďte honem, utíkej. Dělej, jdi. To je stalker tohle, ten démon. A nebo si zlobil se s tou nohu. Hurá. Počkej, musíme naverbovat toho, co ho zabili. Nebo co ho připravili o zlaťák. Oni to vlastně jsou takový... Oni je šikanujou, protože vemte si, když vás někdo šikanuje, nebo taková ta typická šikana v těch amerických školách, že jo, v těch seriálech a filmech, kdy... toho chudáka oberou o peníze na oběd, nebo o peníze na svačinu, nebo o svačinu samotnou. Tak tady je to něco podobného. Pal, skolte ho! Neschopný. Tak tady je oni vlastně taky, oni je nezabíjej, ale seberou jim ten penízek. Ten penízek, co měli dát mě. Hele, běž si to tam dát. Co budeme verbovat? Se lučišníka jednoho a my se asi začneme. Co se začneme?
Začneme se lehce rozšířovat možná. Jenom lehounce. Nebudeme to přehánět. A začneme stavět tady ty. Ne, on bude temný měsíc, ne? Určitě. Nebo krvavý měsíc. To zní líp. Já asi nebudu stavět teďka ty tady věž a zeď. Kvůli tomu, protože bych ji dost možná nestihl dostavit na takovou nějakou lepší úroveň. Možná to stavět nebudeme ještě. Možná to ještě stavět nebudeme. Ale co budeme stavět, tak možná začneme stavět katapult. No, tady bychom to taky mohli začít lehce rozšiřovat. Protože jakmile se posuneme, tak s tou zdí, tak nám to ubere naše lovná pole. Tady můžeme postavit farmu jednu, jenom jednu, to je blbé. A máme tady někde, už je to tady, tady máme věž, ale my tady nemáme zeď, jak to tady máme bránit potom? To je blbé? To je hodně blbé? Všichni tam byl, ne. To teda nevím, jak to tam ubráníme. No tady máme zeď ještě jednu, což je teda fajn, ale... Vyšla vlna. Wow, peněz, hoši, to je peněz. Asi dáme ještě jednoho lučišníka. Máme tady nezaměstnané nějaké. Abychom trošku... Ne, peníze! Ještě jednou lučišníka, dobře. Tak. My budeme stejně stavit věže, takže ty lučišníci, oni víceméně přijdeme, respektive se dostanou do věží. Hele, ty jsi nějaký odvážnej. Zales. Okamžitě střelbitě. Stál si 3 zlaťáky, tak zales. Můžu prozkoumávat jenom já. Teď už jsme vlastně na 5. ostrově. Úplně nevím, jestli je poslední. Asi ne. Asi určitě ne. Počkej, tak jako byl útok, nebyl útok. Vlna vyšla, protože to udělal. A tady je útok. Byl útok. Oni než tam dojdou, tak jeden a zase utečou. Ach jo. Dobře, jdeme stavět tohle. Jdeme vylepšit tohle. Hele, obováž se mi dát peníze, bankéři, teďka. Já to zase nebudu přebírat a dávat ti to zpátky. Tak, postavíme tohle, budeme mít rytíře. A jdeme stavit tady. Tady. Tady to zatím necháme. A musíme tady vykácet. Aby se nám to tady hezky rozšířilo. Tak. Teď snad nic nebude útočit, tak bych to mohl rovnou zaplatit teď, co? To je dost možný. Mě zajímalo, jak moc rychle, určitě někdo udělal někde nějaký video. S tím, jak nejrychlejc udělat tu loď. Jak ji nejrychlejc opravit. Já jdu doleva, musíme prozkoumat levou stranu, musíme se tam dostat, tohle je teda, už je unavený, paseku, tady je už, už jsem nevědom, tak. No, zajímalo by mě, co ještě za další bonusy člověk může dostat, protože máme ty, Jak je ten rozcestník, tak vždycky za to něco získáte speciálního, vy tyhle ty sochy, nebo mám takový pocit, že jsem četl někde něco o psovi, měl by tam být nějaký jelen, nebo něco takového, že může jezdit. A tady ten portál, tady je normální portál. Víte, co bude ale strašnej voprus? Oni než tam dojdou, tak ona vyjde vlna. To je blbé. Já, víte, kdy já to musím udělat po krvavém měsíci. Jo. To je ono. A jakmile ho zničíme,
tak vytvoříme portál co nejdál nebo co nejblíž k naší základně, k naší osadě to půjde, abychom nemuseli takhle debilně cestovat furt. To mě teda úplně nebere, tohle cestování. Zabere to celý den normálně, tam a zpátky celý den, už je večer, ještě se ztratím v tom lese, to je hrozný. Možná bychom mohli nahnat pár jelenů, že bychom měli grilovačku večer. Hoši, nažiňte. Tak. Běž. Skláně si to bude takhle. Že takhle člověk opatrně vždycky jako za ně... Člověk je nesmí vystrašit. Oni pak se otočejí a běží zpátky. Nebo při té první salvě se otočejí a běží zpátky. Ne! Parchant. Běž, dopředu hezky. Ježíšmarja! No na mě už... tady zasáhli králíčka, ten musel být schovaný někde v noře asi. Hele, hoši, ale tohle musíme opravit. To by takhle nešlo takováhle. Peníze. To by nešlo takováhle, jako... To jste vzali tady chudákovi katapultistovi pár kůlů a udělali jste z toho zeď? To chce něco jako pořádnýho. No, to... Něco kamennýho musíme. Co tady? Naštěstí útoky by bejte měli. Tak. Tak. Tady je farma. Tady je to v obráceně, tady by mělo být. Ach jo. Tady je to blbě v obráceně. Tady je ten portál blízko, ne? Na pravý straně. Jo, páně, jo, tam je hodně blízko. To je blízko, to je tak blízko, až se mi blíž nechce. Tak, vy byste měli mít taky nějaký peníze. Vy máte peněz. Tak si to nechte. Tak a jdeme dál vylepšovat. Výborně. Musíme posílit obranu. Posílíme obranu. Ale další k nám jdou. Verbujeme. Výborně. Běž lovit. Tak. Proč střílíš do vody? Dej to sem, dej ten zlaťák, já viděl, že jsi ho vzal. No, ty ne, tenhle. Běž, střel. Ale ne na to bližšího. Ještě začalo pršet. Dej to sem. To nemá, jak to, že nemá zlaťák? Teď jsem viděl, jak ho vzal. A jdeme rozšířit, protože oni... Tady je další zeď. To vypadá jako další zeď tady, toho stromu. By byly samý zdi, to je blbé, to chce tu věž taky tam nějakou. No. No počkej, kam jdete, vy jste to, pojď to nedostavěj a jdou pryč. Musíte dost... No a zítra budeme stavět katapulty. Což znamená, že musíme postavit stavaře. Naverbovat. Tak, aspoň jednoho. Uvidíme, kolik jich bude potřeba. Asi víc. Ještě tak jeden nebo dva možná. No, s farmama to vypadá teďka bledě. Počkej. Jo, to je tady. Ach jo. Na mě... Pak kdyby stříleli po mně. Kdyby mě neměli rádi. Tak. No oni vydělávají skoro víc jak ty farmáři, když máte teda takovýhle ty lovný pole. Možná asi tentokrát na farmáře se vykašleme a vezmeme to čistě z lovu. Protože ty farmy nemáme jak ohlídat, což je blbé. Pane, vemte si nějaké... Tak nic? Tak prej nic? Prej už má zavřeno? Ach jo. Nenechali jste tady nějaký peníze, takhle náhodou? To ví, že nechali. No to... To ale musíte sbírat.
No teď si říkám, jestli zničí ten portál vpravo taky. Zase proč jako ho ničit? Jestli to má nějaký vliv. Teoreticky jako jo, protože takhle je ten portál strašně blízko. Ta vlna vyjde a hodně dlouho se zdrží u mě. U mých zdí. A že než nastane zase den a než zdrnou. Takže si říkám, jestli by nebylo lepší ten portál fakt zničit a oni by pak museli chodit z větší dálky. Navíc za tím portálem se bude něco nacházet. Minimálně truhla. Minimálně... Ještě nějaký rozcestník by tam měl být snad. No. No vylepšíme tu. Vylepšíme věž. Si říkám, že bych vylepšil, protože si zničíme portál. No, ne, počkej, prvé to uděláme tak, že naverbujeme. Proč mi to dáváš, já to nechci. Naverbujeme rytíře. Tak. Což ale znamená, že nebudeme mít dostatek lučišníků, protože oni potřebují 3 lučišníky, což je blbé. Teď tam nemám žádný prachy v bance, no. Jsem měl naverbovat jenom jednoho rytíře do prkínka, to je zbytečný 2 verbovat tam. Ale ten portál vpravo musíme zničit. Já potřebuji ale katapult, abych ho zničil. Tak, jdeme postavit katapult. Nebo nepotřebuji katapult, abych ho zničil, potřebuji katapult, abych se ubránil, že jo, těm, co z toho pak vyjdou. Takže takhle. Já už nemám lidi, to je blbé. Co máš? Máš něco? No, ty bláho. Tady ještě znechal. To tady nechávají pohozený ty peníze, to je děs. Je ten portál aktivní? Schválně. Není, dobrý. Projedeme. Podíváme se. Vlastně když jsme tady byli vlastně. Nemuseli jsme tady být, když jsme to postavili. A tady je ten... Tady myslím, že je druhý portál hnedka, ne? Za chvilku. Není? Mám takový pocit, že jo. Já mám takový pocit, že asi ano. Že tady byl druhý... Jo, je tady. Dobře. On už bude brzo zase. No ježišmarja, už bude večer. Utíkej, musíme to stihnout, než se aktivuje portál. On je udavený? Ne! Ten kůň je udavený! Sakra. Ono nestačí se jenom trošku najíst. Člověk musí dokončit tu animaci, nebo celý ten proces, ten cyklus toho jezení. Nebo ten kůň to musí dokončit, aby se to projevilo na té výdrži. Tak dělej. Já nechci jít blíž k tomu portálu. Bude aktivní už. No, já vím, že jsi unavený. No, už nejsiš. Dobře. Tak jedem. Musíme to pro... Dopr. A tam je druhý portál. A ten portál je aktivní. Ten druhý. Boj. My si... My je podplatíme. Vem si to. Do prkínka. To nebyl dobrý nápad. To vůbec nebyl dobrý nápad. Nažer se. Ne. Au. Dělej. To je ještě plnější nápad tohle. Já mu nezdrhnu. Vem si to. Aspoň se podíváme, co je tady. A oni po mně půjdou furt. Určitě. Ach jo. Třetí portál.
Dá! To si to táhni. Dá, kam jde? On už to nechtěl asi. On už to možná nechtěl, šel už domů. A no, tak dobrý, no. Tak vpravo je sranda, no. Vpravo je fakt sranda. Ale teď si myslíte, že to přežijete, když vás... Když vás naverbuju. Já mám pocit, že asi ne. Já mám pocit, že asi ne. Ale můžeme to zkusit. Proč ne? Zavčasu se nažereme. Abychom něco vydrželi. No, ty bláho. Ty mi dávaj. Ty mi dávaj. Musíme rychle projet. Si zase portál probere. Že další noc tady trávit nebudu. Ach jo. Běžte na ženem je. Zkusíme je nahnat. Máme dva. Tři, tak možná nějakýho bychom tam mohli. Dělejte. Připravte se, hoši. Připravte. Jeden zdrhl. Jeden nám utek. Palte. Kam? Peněz. To je peněz. Peníze přepadávají. Budeme útočit? Kolik? Co je za den? 9. A mám takové neblahé tušení, že by mohl být asi portál, možná, ne? No ale ty to dáváš, když já ti dávám. Ti mají peníze. Kde oni berou peníze, když oni nelovějí? Jsme promarnili úplně zbytečně jsme promarnili několik dnů. No, několik dnů, jeden den. V podstatě noc a den. Protože jsme byli zaseknutí v lese. Ten už má napřaženo, už očekává. Vypadá, jako kdyby měl oblek. Jako kdyby měl frak. To je strašně slušně vychovaný lučišík. Kdo vidíte, to ještě mi hodí peníze. Ty bláho. Pojď, vem si to. No, počkej, ty chceš ještě, jo? Kolik toho chceš ještě? Už nic. Dobře. Tak, ulož nám to hezky. Hoši, zdrhejte. Uvidíme, co bude. Já musím naverbovat katapult ještě doleva. Já zautočím prvé na levou stranu. Kašlu na to. Zautočíme prvé na levou stranu. Rozhodnu to. Tak, já musím ale prvé ještě ty zdi, že jo, vylepšit taky před tou, než bude ta obrovská vlna. Prrm. No stavaře by to chtělo taky nějakýho. Ale už nemám lidi volný. Tak, útočej. Útočej. Pal. Dobře, zásah. Pal. Nice. Pal. Lučištíci! Přestřelil! Tak. A vpravo? Co vpravo? Jak je na tom pravá strana? Pravá strana je tam dobře. Dobře. Kdybych já tak měl tušení, nebo kdybych já tak dával pozor, z jaké strany oni... Ale tady byl taky útok, protože to pálil. Z jaké strany oni budou útočit, když bude krvavý měsíc? Teda, když zničím portál. No, teďka útočit nebudeme. A to z jednoho prostého důvodu. Protože asi bude krvavý měsíc, jo, příště. A mít dva krvavé měsíce najednou je luxus, který už jsme si prožili. A který si opravdu nemůžeme dovolit. Takže postavíme zdi. Tak. Já tak přemýšlím, že kdybych tohle všechno investoval do lodi, tak už bych měl docela pokročilej... nebo jako už bych měl tu opravu v docela pokročilém stavu. A nevím, jestli to takhle dobrý, nebo jestli by bylo lepší ty peníze rovnou investovat do té opravy. Jestli to není výhodnější.
Protože tohle Kingdom se hraje trošku jinak než to původní Kingdom. Tamto původní Kingdom se hrálo ve stylu vydrž co nejdýl. Tohle Kingdom se hraje ve stylu vypadni co nejrychlejc. A je teda fakt, že to člověk musí trošku přizpůsobit to hraní tomu. Trošku jinak přemýšlet. A já furt přemýšlím ve stylu původního Kingdom. Což jako není dobrý. A teď není dobrý hlavně to, že jsem moc daleko. Takže, co se stane? To uvidíme až příště, protože už je na čase to ukončit. A já vám tedy moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Kingdom New Lands. Já jsem teďka bez peněz, takže nemám jak podplatit někoho, když na mě zautočí, což bude super, protože pak ztratím korunku a game over. Takže to, co nejrychleji ukončíme a uvidíme, jak to bude probíhat v příštím dnu, hlavně v noci. Tak ještě jednou díky a čau! We'll be right back.